Jo. Vítám vás u 6. dílu. A v tomto videu bude náš nový kámoš. Jejda. Nebude. Pardon. Už tady to uhádli tu hádanku. Jakou hádanku? Hádal jsem jim takovou hádanku. Hej. Jak se to jmenuje ta hádanka? Nebo jak já ji vyluštím určitě. Ne, fakt. Jak ti byl na základě, tak to neslyšel. Ale jak ti byl na základě, myslím. Doufám, že nám dneska nechytí žádný polodové. No to taky doufám. Když chci najít, že tady bude nějaká... Co? Pinďák. Co, jaký pinďák koupá? Já myslím opravdu. Promiňte lidi, ale někdo nám napsal na Skype, ale my to nebudeme respektovat. Jo. Jau. Hele, oprava. To není oprava. Jo, tam má oprava. Promiňte lidi, volá nám někdo na Skype. Promiňte lidi za tohle. A promiňte za tohle lidi. Všechno teď zkusil televizi, jo. A 7. díl bude s naším kamarádem. Jo. Novým hráčem. Bílá to nešti. Bílá to nešti. Naši modrou. Tak bude teď. Ne, tak. Takže bude modrá. No tak, teď musí být. Já. Zase nám píše někdo na Skype. Ale my mu to nevečme. Tam vyšel. Už jedu. Ale mi těžko budu spát. Konečně. Ty se policie tady nič, všechno do všeho může bourat. Ale ne do aut. Jo, tam už to je. Chceš udělat smík? Ne. Netroup. Vidíš na Češku? Jde na všechno hodně. Jo, jede na Češku, na dobře. Jo, už to vám nevidím policie.
tohle už není policie. Ale jo, tady já mi dala to blácha. A taky může bourat do toho. Nedělej to bum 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 bum. To už nedělej. Pardon. Tak tam byli policii. Já si jich nevšiml. No jo, těma. A to bych chtěl počkej. Jo. Počkej. Nějaký závody. Za 12 000. Ješ? Jo. Tak ne? Tak mi dej šipku dolů. A nahoru. Šipku dolů a nahoru. Počkej, tak já se to dám. Tak jo. Tohle musíte vidět, ale. Živlem. Stejnej. A možná dělač. No. Tady ten závod už jsem dlouho nehrál. No. Jo, neviděl, promiňte. Pane policajte. Teď oni nahodně mě. Ježiš. Ja. Ciao. Papa. Tak to už nedělej. Teď si mě naštval. To je ten první. Ty vado, to mě hned vede měl. Ten jaký to udělá. To si neměl dělat.
finish. Promiňte lidi, ale musím sem to říct. Tam byl finish. Kousíček. Promiňte lidi, ale musel jsem to říct. Nahrajete. Tak to teď oplatíme. Děkuju. Už nejedeš tak rychle, jo? Zakrne. Hej. Co to nechtěl říct, promiňte. Radši si promiňte. All units, code 3 suspect detained. Return to previous Lady. duty. Promiňte lidi, ale musel jsem. A máš ho opravený. Takže ho mám opravený. Ale ještě na nějakém divném místě. Ale pojďme ještě nehoděj policie. Ne, změnit barvničky. Kdyby tam nebyl ten blatník, nebo co to bylo? Že jo. A to už je jedno. Ale já ho veru toho poldu. Když mě naštve, tak už víš, takže co udělám tomu poldovi. Ničičko. Přesně. A nebo spíš tomu závodákovi. Ten naštvu na něj. Víš, proč ho nehoní ty poldové? Protože je nejrychlejší a tohle. Já vím. A on na nás povolal ty poldy, aby jsme to měli těžší. A ten díl asi už o chvíli bude končit. Ano. Užili jste se a taky tam to zprostý to. A taky ještě bouračí auta. A na konci si uvidíme, až ta bourá taky pěkný. Péťuna! Až to bude tom dílu to končí. Takže můžu říct čauky mňauky. Čauky mňauky. Čauky mňauky.